Jak si psát s holkou? Co to je? A jaký video mám dát? Já jsem to neviděl, já se to neznám. Čest, já jsem chábr. Dneska si řekneme, jak si psát s holkou. Ok, chábr. No tak já řekl, že zkušenosti, co jsem měl, ty jsou to špatný akcip, ty vole, ale prostě... Proč říkáš, že ti řekne, jak si psát s holkou, pak řekne, že má zkušenosti špatný? Tak to asi není dobrý rádce, ne? Až jsem zdroj, víš co, jako... Hele, já to chápu, jo, trenér nikdy nehraje, že jo, trenér nikdy nehraje, ten je tady od toho, aby to naučil ostatní, rozumím. Žil z angličtiny, tak prostě řeknu vám jeho zkušenosti, víš co, jakože jeho typy, jo. Že to není úplně ze mě, jo, z mých zkušeností, ten týpek prostě měl 1500 holek, jo, a... To má jako od kámoše, dostal od kámoše jako guide, co měl 1500 holek a teďka to předává dál. Prostě trošku ví, jak na to, jo, ale... Já jsem taky byl taky tady, že jo, čau. Ne, on to prostě předává jak svitek z Kung Fu Pandy. Srdíčka. To... ne. No, tak co to mafluje? Důležitá je první zpráva. První zpráva, ty si řekneš, co... Hele, čet, já jsem dneska, neodesal jsem to, ale fakt jsem úplně... viděl WRIS zprávu, co jsem mohl odepsat na Instagramu. Normálně už jako, už mi to začíná nabíhat, jako jo, už ten, už jako Rizzler Academy, už mě jako na to, jo. Mě, jak jsem vyfotil tu pizzu, nebo jako jak jsme, já jsem byl na pizze se Zdenem, tak mi nějaká session napsala jako nejlepší kombo a já už jsem úplně chtěl napsat jako my dva. Myslíte, že bych na to zbalil, kdybych jí tady z toho odepsal? Ne. Ne, ale če, jako fakt nejronicky. Iu, to je nechut. Co? A mě jsi neodepsal, to jsem ti psala k Vánocům. Promiň, já jsem si asi nevšiml. Zbalil bys jí jak spacák? Přesně tak. Určitě by jí to aspoň pobavilo. Hele, já to schválně zkusím, ok, po streamu. Schválně to zkusím a řeknu vám zítra, jak to dopadlo, ok? Doufám, že ta holka není na streamu teďka, aby to slyšela, to by bylo fakt trapný, ale... Schválně to zítra zkusím, ok? Nebo zítra vám řeknu, jak to dopadlo. Co dělá, víš co, první zpráva, ty vole, prostě musíte... Já se radši podívám, jestli náhodou už teďka něco neodepsala, jestli tady třeba je, to by bylo fakt blbý. Já bych se styděl potom, moment. Dobrý, nic nepsala. A já se to pro jistotu screenu, abych na to nezapomněl. Musíte se nějak první spojit, jo? Chápete, musíte se nějak na Instagramu třeba začneš jí sledovat, víš co? Okay. A začne tebe zpátky, nebo ne, to je jedno, prostě co... Okay. Tak tady to už nemůžu dělat, protože já nedávám follow holkám, takže... Kudy, jo, rod, říkáš její číslo, napíšeš jí. Jaká je první zpráva? První zpráva, to je... Je to jedno. Jak jako, že to je jedno, kámo, teď první zpráva je stejný jako první věc, co řekneš někomu, ne? Ten první dojem je hrozně důležitý. Jakže to je jedno? Co je první v tvojí hlavě, to prostě napíšeš. Taky, tak tohle rozhodně nedoporučuju, protože... To by mě asi za... No, nedělal bych to. Jako, chápeš, ti neřeknu, že můžeš jí třeba zapsat, že je pěkná, že nebo že si myslíš, že je hezká, jako. Jo, třeba jako, že napíšeš, jsi hezká, závorka, imho. Nebo, jsi hezká, závorka, jen můj názor. Jako, může to fungovat, není to špatné. Nikdy jí nenech vést konverzaci. Proč? Musíš jí napsat test, to funguje. Protože třeba si napíšeš, ahoj, myslím si, že jsi pěkná, nebo hezká, jo, řekněme, cokoliv. A on řekne, jo, he, děkuju. Co, jak se máš, víš co? A ty že ti jebe, vo? Ty odepíšeš, víš co? Pustíme si mňuzičku, ole! Poslala jsem ti jednou nudesku a dostala jsem jenom like a jambru komentar. Okay, to je lež. To je 100% lež a nikdy to nepřiznám, ok? Nikdy. Úplně, že... dneska... Proč tomu věřím? Nevím, jo. Hej, taky lajkuju ošklivý nudes, co mi přijdou. Na dobrý odepisuju a špatný le... Ok, ne, tak to není, ježišmarja! Okay, tak to není, moment, tak to není. Já jsem si měl dobře, dělal jsem to. To nemůžeš, kam, nemůžeš, prostě. Holka má představivost, jo. Ta představivost znamená něco úplně jiné, než když máš tu představivost. A to je to, že prostě holka má to, že... Jo. To je to, že holka má to, no. Prostě... Ona má v
Víš, co se dělal, jo? Co? Takhle to řeknu. Řeknu to jednoduše, budu to nevysvětlovat, prostě. Já mu ale vůbec nerozuměl, vysvětli to. Jo. Jo, prostě. Ona má v p***i, co se dělal, jo? Je, co jsi dělal? Jo, takhle. Takhle to řeknu. Řeknu to jednoduše. Mikina bez trika je naprosto wild, Zdeno, já nosím mikiny bez trička třeba. Já nosím mikiny bez trička furt, protože v mikině s tričkem je teplo, tak nosím jenom mikinu. Ale jako jo takhle, no tak zipapku ne, to samozřejmě ne. To samozřejmě ne. Myslím jako bez zipu mikiny. To jako tohle, ne, no. To ne, to ne. Hele, tady to, co říká, že je jak se s tím měl, mně vždycky připadá, a teďka je mi jasný, že s tím třeba nebudete souhlasit, jo, ale vždycky lidi říkají, že jako že tady to jsou otázky jenom ze slušnosti, protože chceš někoho oprcat a tak. A mě třeba, když se někoho ptám, jako, co dělal, nebo jak jsem měl, tak mě to třeba jako upřímně zajímá. Já bych se na to neptal, kdyby mě to nezajímalo. Jo, a mě si připadá, že lidi řeknou, jo, to jsou takové otázky, na které se lidi ptá jenom, vole, protože chce někoho omrdat. Říkám, já nevím, mě to třeba fakt zajímá, abych se na to jinak neptal. Proč bych to někomu psal? Víš, a to je stejný jako s komplimentama, protože hodně lidí dává komplimenty jenom tak jako, že aby dalo kompliment, a já bych třeba nedal nikdy nikomu kompliment, pokud bych to nemyslel vážně. Že jaký to má potom smysl, když to říkáš ze slušnosti, víš? Nevím, prostě nechápu, jako je proč, nevím, prostě dává mi to smysl tak. Budu to nevysvětlit. Tak si, já se vždycky ptám jenom, když to fakt si slyšet, no, ne asi. Prostě je to zbytečné, jo, prostě. Neříkej prostě. Nic, jak se máš, vole, jako to můžeš do... Jo, musíš být tajemnej, musí na to přijít časem, jak se máš. Dobře, vole, Max, ale proč se tě zeptat, co jsi dělal, nebo co budeš dělat? Neříkej to, vole, ať se na to přijde sama. Nemůžeš. Nemůžeš. Můžeš říkat, jo, prostě zakázané toto. Zakázané. Já jsem škrtnul, víš jak? Škrtnul. Škrtnul si to tady. Ty to vymyslel, ty vole, teď je úplně pyšnej na to, jakou fintu vymyslel, ty vole. No, prostě, musí být nějaká strana, že, v té zprávě, jako. Aha. A hlavně, téma, jo, jakože, jak psat. Okej. Okay. Týpek updateuje playbook real time, ale zde, no, já čekám, kde je ten bod, kde řekne, musíš mít připravenou balící hlášku, třeba jako, ty musíš mít krásnou p***. Já čekám, kdy to tam řekne, protože já jsem se to naučil na Twitteru, na Silvestra, a čekám, kdy to tam řekne, do prdele. Zeptá si jí třeba, jo, mám rád kytičky, jo, a bude to se psát o kytkách, to asi jí nebude bavit. A? I kdyby jí zajímaly kytky, jo. Kdyby jí zajímaly kytky, tak jí to asi bude bavit, ne? Co to mele? To jí nebude bavit. Co? Všechny holky, nebo, či já řekněme, jo, řekněme ty atraktivnější, nebo co? Všechny holky, nebo řekněme ty atraktivnější. Jo, takhle. Cokoliv, jo, prostě. Je baví téma sex, jo, prostě. Jo, ošklivý holky, nebaví téma, jo, takhle. Ne, že prostě, včera jsem mrdal, vole, to ne. Prostě týpek úplně. Týpek úplně skipnul všechny kroky mezi tím. Místo toho, aby si začal bavit o kytkách, tak prostě řekneš, že chceš mrdat. To je frajer, ty vole. Napíšeš jí něco ve stylu, že... Playboy karty dal na story, jak mít fit, jak Playboy karty. Jasně, čet, jasně. Třeba něco do postele, jo, prostě, chápeš. Že třeba značil si hák, můžeme zkusit postele, třeba, ale... Něco jsem tady vymyslel, ale prostě rozumím, že to je těžké něco vymyslet, ale prostě když si píšeš holku, tak ten mozek přemýšlí trošku jinak, víš co ne. Okay. Když mluvím do toho mobilu. Ale když se na něho díváš a máš tam holku, ti buší srdce, že ona něco napsala, víš co? Jinak když ti někdo nepíše, nebo když tě ignoruje, jo. No, co dělat, když tě ignoruje? Tohle potřebuji vědět. Tady to potřebuji vědět. Co mám dělat potom? Vlastně si zobrazit tvoji zprávu. A ty se nasrané, prostě, sere. Tohle bude ten otrav... Ne asi, tohle je přesně ten kluk, který když mu holka napíše, jdu do sprchy, tak on řekne, beze mě, anebo pošli důkaz, že jdeš do sprchy. To je přesně ten týpek. To je to všechno, no, prostě, zobraz si tvoji zprávu, nebo online, jo, a neodepíše ti. Půl hodiny, hodinu. Hele, čet, hele, já vám dám taky radu, jo. Hele, pokud vám holka prostě neodepíše třeba dva dny a řekne, že prostě spala, tak prostě spala, okej? Okay? Prostě byla unavená,
Není to tím, že vám nechce odepsat, jo, buďte v klidu. Pište jí dál, je tam šance, ok? Jednou to vyjde. Jo, ona prostě chce, abyste se snažili, abyste jí jako, fakt jako hantili. Musíte jí chaseovat, jo? Prostě spala, prostě odpočívala. Prostě hejte se nohru, jak ona. Ona ti co to je? Napíše a ty neodepisují taky půl hodiny, hodinu, jeď p***. A nebo se na ní vyser, jo, prostě... Že co? Prostě hejte se nohru, jak ona. Ona ti napíše a ty neodepisují taky půl hodiny, hodinu, jeď p***. Kámo, prostě, to je tak dětinská sračka tady, co to mě tady se tak vadí, když někdo takhle opravdu přemýšlí, že jako se přemlouváš, abys neodepisoval, abys jako vypadal hrozně jako nedostupně a tak, kámo, tak prostě já, hele, já odepisuju fakt málo a odepisuju málo i kámošům, protože mě to prostě nebaví a jakoby pokud někomu napíšu s tím, že jako si s ním chci psát, a ten člověk dělá tady ty sračky, tak já mu prostě psát nebudu. To je hrozně jednoduchý, prostě proč bych ztrácel čas něčím takovým. A nebo se na ní vyser, jo, prostě, že chytneš tu pravou holku, když chytneš pravou holku, kterou první, dívej, napíšeš první holce, co si podíváš na toto video, budeš dělat všechno, co ti říkal a asi to nevíde, protože, chápeš, vyjde tam třeba jedna z 50, jako, třeba, jo, jako pokud si fakt úplně tam. Co? Ještě jednou. Pravou holku, když chytneš pravou holku, okay. Kterou první, dívej, napíšeš první holce, co si... Okay, když chytneš pravou holku, napíšeš první holce, dobře, snažím se zorientovat v tom návodu. Podíváš na toto video, budeš dělat všechno, co ti říkal a asi to nevíde, protože... Honzo, ty odepisuješ jen holkám, já ti párkrát psal, ty si to ani nezobrazíš. Ok, to není pravda tady z toho, já vím, že jako hihi, haha, ale to není pravda. Jo, to fakt není pravda tady z toho. Chápeš, vyjde tam třeba jedna z 50, jako třeba, jo, jako pokud si fakt úplně tam vymrdány, vole, prostě, a budeš tohle dělat, možná to vyjde. Ale nějak jakože, když se líbíš holce, tak tohle bude fungovat. Takže prostě... Co? Musíš... Kdeš karty fit? Psat v tom tému sex, že a co nejkratších tvarech. Ještě co? Když se líbíš holce, tak tohle bude fungovat. Takže prostě musíš psat v tom tému sex, že jak mu to udělal rozase, musíš psat v tom tému sex. A co nejkratších tvarech. Co je v nejkratších tvarech, co to znamená? Tak už je třeba zmínit mindset, že prostě přijdeš business, jo, prostě chápeš. Co? Tak už je třeba změnit mindset, jo, že prostě chceš business, jo, prostě, chápeš? Změníš mindset, že co? Že chceš bez rezu. Ok, určitě neříkal, že chceš bez rezu. A co nejkratších tvarech? Tak už je třeba změnit mindset, jo, že prostě chceš business, jo, prostě, chápeš? Přijdeš k biznesu, píšeš bez mezer. Já mám, to je prostě jak ty, jak to slovo, jak to bylo. Jak bylo to slovo a byly dvě slova a podle toho, na jaký se soustředil, tak to si slyšel. Musíš prostě dostat. Musíte se dostat ven, jo? To je ten tvůj cíl, to je prostě to rande, jo? Jo. Protože když se s ní píšeš, tak je to jako pocit, že s ní jsi, ale vlastně nejsi, protože jenom předáváte si informace. Co? Takže musíš prostě kapeš na business, ale když s ní budeš mluvit, takže z očí do očí, jo, tak prostě musíš být kapeš, musíš být narovnaný, jo? Je to těžší, jo. Jasně. To hodně těžší, to zprava, to je ta nejlepší část. Já reálně věřím tomu, že lidi, kteří neironicky jako obdivují Markuse Revoltu, tak by si vzali i rady o tohle týpečka, protože frajer mluví úplně stejně a ty rady jsou stejně jako absurdní, že tady to bude modla pro ně. Takže prostě napíšeš jí v tom nejkratším tvaru, třeba jakým nejkratším tvaru, co to znamená? Duna vyšlap, jo. Duna vyšlap na kopec. Nechci se přidat? Ty p***. Tak. Třeba moc vtipné. Moc vtipné. To holce, ona se normálně rozteče, jo. Jí to přidat tak ty víš co? A nerozteče se, rozumíš. Ale přijde to atraktivnější, než prostě
Prosím, šla by si se mnou tam, jo, chápeš, nemůže být ta sračka, jo, prostě musí být někdo, vole, musí být muž. Právě. Tak, proč tam nehraje tady to v pozadí? Hned v moment, co řekl, musíš být muž, měl začít dát tohle. Nesmíš jakoby dělat, že je úplně pro tebe... Dělej, že pro tebe není důležitá. Ne asi, musíš jí říct, hele, když nepůjdeš na rande ty, tak já si najdu jinou kudu, co mi je po tobě. Moc důležité, jo. Nebo že je na prvním místě. Přesně. Ona, když chceš, aby vstoupila do tvého života, tak ona nechce dělat, že nezmíne. Takhle. Pozor. Ona... Dívej, řekněme, že jsi člověk, který dokáže udělat hodně, hodně humoru, jo, a ona chce být pozvaná. Jsem na dobrý cestě, to já dokážu. Do toho humoru, jo, prostě, ne jako, že chápeš, že chce být pozvaná do té srandy, jo, že prostě se chce smát taky, jo. He? Protože to na tebe to super, jako. Co? Prostě dokážeš si udělat třeba ze sebe srandu, jestli to bude fungovat. Nevím. Záleží co, jo. Aha. Když jdeš prdo, že třeba zvednu tady vole barák, víš co? Proč to tak pobavilo ještě k tomu, co to bylo? Když jdeš prdo, že třeba zvednu tady vole barák, víš co? Tak důležitý je, že se... Hele, vtipný je dost minimálně pro se... sám pro sebe, ty vole. Ty zvedeš barák, vole. Hlasy řekli vtip, klasicky. Jebary. No, tak prostě rozumíš. Já jsem skončil. Jo. Musíš dělat... Já si potřebuji na večeři, já mám hrozný hlad. Tak, dobrý, jdem pokračovat. Já chci vědět, jak zbalit holku. Potřebuji vědět, jak mám odepisovat na DMs na Instagramu. Že prostě... No je na tom prvním místě a že máš v životě prostě jiné holky, jo, že máš prostě kamarádky. Chápeš, které tě zajímají více, jo? I když je ve friendzone třeba, než ona, jo? Hej, tak tohle prosím nikdy nedějte. To prosím nikdy nedějte tohoto. A nebo aspoň to tak dělej, jo, prostě. Když ty kamarádky nemáš, to je jedno. Musíš to dělat prostě. Jakže budeš fejkovat, že ti volá kamarádka. Nebo máš. To je důležité, nebo třeba moc nepoužívej. Nepoužijím moc emoji, jo tak. Emoji, jo, když napíš... Já mám ze mě si všichni dělají prdel, že používám pleading face. A já ho prostě používám, já se za to nestydím, já mám rád pleading face. A vždycky lidi mi píšou jako, to jako píšeš ironicky, nebo to. Já prostě používám pleading face, neironicky. Já to mám rád, ten pleading face. Píšeš tu krátkou zprávu, jak jsem třeba řekl ten příklad, jo? Jdu na vyšlap, přidáš se, víš co? Duna vyšla, přidáš se, kámo. Nemohl říct cokoliv jinýho. To krátké zpráva, jo, nerozepíšeš tam slohovku. A nepošleš tam 50 haha, smajlíku, víš co, XD, vle, a nevím, co všechno možné. Aha. Jako já smajlíky moc nepoužívám. Tak jsme srdíčko, dobrou noc, srdíčko. Dobrý ráno, srdíčko. Co? Kdy napsat holce, nebo kolikrát denně napsat holce? No, to mi řekni, no, kolikrát. V pravidelných intervalech. Jako mě vždycky hrozně pobaví to, když vidím návod, jak jako holky, jako holkám, který víš, že mají rádi jako tu, vole, víš co, astrologii a šutry a takovýhle hovna, takže máš na schvál psát pouze jako ve 11, 11, 22, 22, 0, 0, 0, víš, 10, 10 a takovýhle ty časy, aby si mysleli, že těmhle, že jsi nějaký jako seslanej z nebe osud nebo něco takového, to mě vždycky hrozně pobaví, když si to uvědomím, že já jsem to takhle párkrát udělal a doslova to fungovalo. Kolikrát denně napsat holce? Ideálně, řekněme, ideálně, jo, dvakrát. Jako ne, takhle, nejméně. Ne, že by to fungovalo, ale ta holka na to upozornila, mě to vždycky hrozně pobaví. Ne, že by to nejméně. Jako fungovalo, jo, nemělo to žádný efekt, ale připadlo mi to vtipný. Ne, ideálně dvakrát. Když si řekneš, že si píšete celý den, když si to dokážeš, nesmíš jí vést konverzaci, jo. Aha. To je to prdo. To je za prdel. Takže ono je...
Ono já si sám říkám, jo, protože ty, co napíšu, víš co, co napíšu. Já musím ten mobil chytnout do ruky, zapnout ten chat a prostě začít přemýšlet, jo. Potom to je úplně jiné. No. Jinak prostě nevymyslím nic, ale když něco napadne, že si řeknu, že jo, ty vole, to je dobré, a pak to napíšu, tak je to sračka a to tady je. Ale jako, může... Jo, no, třeba to, že zvedneš barák, nebo co to říkal. To fungovat, jo, jako, jenom je to ten pocit pro mě. Takže nemůžeš si chyptat tak... Já si psal s holkou celé dny a pak jsme spolu chodili několik let. Kámo, nejhorší jsou ty lidi, kvůli kterým ty seš z hůru do vole 5-6 do rána, aby se s nima bavil. A potom to nikam nevede. To je prostě canon event, kterým si každý musí projít, vyloženě. Víš, musíš si psát s nějakým člověkem, se kterým si píšeš, vole, do rána jak dement a potom z toho je hovno. Ano, to je canon event prostě. A proč bys to dělal? Jak, proč bys to dělal? Až na moc otázek třeba, protože když ji napíšeš, když si budete psát, zeptáš si na něco třeba, jak se má, pak si napíšeš, co dělala, jo, pak si říkáš ještě, co má ráda, a pak si říkáš ještě na něco. Musíš jako výslech. Jo, musíš mít napsaný seznam a je hezky podle seznamu. Jo, jako výslech. Ta konverzace musí být vyloženě, musí z ní vytáhnout všechny informace, to je správný, takhle, jak on to říká, to je ono. Na to mám třeba super vzpomínky, jak moc mě ta konverzace bavila s tím člověkem. Jo, já taky, akorát potom seš... Ne, neřekl bych asi úplně smutný, ale je to jako, no jako je to takový smutný, když si potom řekneš, a k čemu to bylo, k hovnu. Pak ještě na něco a... To tričko, co máš, má nějaký print ze zadu? Ne, to je jenom tady to. Ona asi nebude moc ráda, protože tebe, když se na tebe něco zeptá, jako třeba, co jsi dneska dělal, tak ty... Pokud nějaká borka ochotná se s tebou takhle vypisovat, tak tobě musí zákonitě chovat nějakou náklonost, takže pokud to i tak nikam nevede, tak je to tvoje chyba. Ale já si myslím, že to musí být vyloženě něčí chyba. Já si myslím, že to prostě je třeba tím, že nakonec si s tím člověkem nesednete na 100%, když to potom časem zjistíš. To nemusí být vyloženě něčí chyba. Ani její, ani tvoje. Prostě ne každá jako konverzace do 5 do rána musí znamenat, že s tím člověkem budeš do konce života. Víš co? Můžeš něco napsat, víš? Ty změníš konverzaci nejlépe. Když ona ti napíše... Kdy naposledy jsi měl klávesnici a monitor? Klávesnici, když jsem se přestěhoval, monitor možná máma, když tady uklízela. Já jsem ho neměl, nevím. Co jsi dneska dělal? Tak ty... Jo, počkej, tady to je rozhodně věc, kterou bych neměl říkat, když chci zbalit holky. Chtěl jsem říct, monitor jsem měl předevčírem, máma tady rozhodně neuklízela a klávesnici dneska jsem čistil. Důkladně, hodně důkladně, měl jsem všechny tlačítka, vysával jsem jí a tak. Dívej, říkám příklad, jo, jakože, ale příklad, že prostě, jo. Doufám, že jsem teď na to někoho zbalil. Čičiu, čičau. Jak to je? Čičau. Kámo, teď jsem úplně si na to vzpomněl. Hej, jak jsou na začátku aut, tam dělají ty rozhovory s Bleskem McQueenem a tam přijedou ty dvě holky, ty auta. Já jsem až díky TikToku si uvědomil, co oni udělali, oni ho flashnuli s ceckama, jak mu zablikali těma světýlkama, víš? A já jsem myslel, že na něj jako mrkaj, a potom jsem pochopil, až že to znamená, jako že mu ukázali kozy. Což ty vole, prostě. A mně to nikdy nedošlo. A to je hrozně dobrý, víte, co myslím, jakou scénu? Já jsem myslel, že to je jako prostě, že na něj, víš co, zamrkali nebo něco, ale prostě. Pustíme si mňuzičku, ole! Ten týpek je totální lobotom a ukázal mi, že je opravdu v dnešní době lepší být sama. Tak je, či, to je úplná sračka. Ten vybrouš zněl dobře, D, pošlu ti adresu ju. Co? Mrk mrk, D, bů. I moje máma mi chodí uklízet, když se doma nudí. Vždy má nachystanou horu nádobí. Moment. OK, některé věci musím trošku asi uvíc na prvou míru, jo? Máma tady uklízela za peníze na hodinovku, dával jsem jí 500 na hodinu, protože jsem jí řekl, že mi sem půjde někdo uklidit a ona mi řekla, že ani hovno, že sem půjde ona, jo? To není jako, že jsem řekl, mami, prosím, přijdeš mi uklidit, jo? To ne. A nemyslím si, že jako na základě tady z toho člověka bys měla soudit, jestli je lepší být sám v dnešní době, jo, tohle není jako, nebo doufám, že to není
jako nějaký obecný archetyp kluků dnešních. Doufám, doufám. VTF platit mámě. Takže já nevím, já na tom nevidím teda nic divného, protože abych si nedovolil říct mámě, čau mami, nechceš přijet mi uklidit. Mně to teda připadá úplně normální, sorry. Jsi v lůžku, jo, chápeš, borka leží, víš co na tobě, co jsi dneska dělal? Ty hodně, víš co, dělal jsem to hodně. Chápeš? Ty akorát nevíš, co s penězma. Ach, je, to nebudu řešit ani. Zní to hodně mužně. Ale když prostě se píšeš holkou, ona se zeptá, co jsi dneska dělal, a ona o tobě ví asi určitě hovno a ty napíše. Že co? Zní to hodně mužně. Co zní mužně? Já jsem to hodně. Chápeš, borka leží, víš co na tobě, co jsi dneska dělal, ty? Borka leží, víš co na tobě. Kámo, on si v hlavě představuje ty scénáře, stejně jako já, když mi bylo 13, a hledal jsem si tutoriály, jak se líbat, jak dát holce pusu, a představoval jsem si, v jakým scénáři ty se to stane, abych na to byl připravený. Hodně, víš co, dělal jsem to hodně. Chápeš? Zní to hodně mužně. Tak sorry, já to jenom přetržím zpátky, protože nevím, co říkal už, takže... Konverzace nejlepší. Když ona ti napíše, co jsi dneska dělal, tak ty... Dívej, říkám příklad, jo, jakože... Ale... Říkala, že prostě, jo... Jsi v lůžku, jo, chápeš, borka leží, víš... Jsi v lůžku, borka leží... Víš co na tobě, co jsi... Jasný, jo, to je to, co jsem říkal, že si to představuje jako návod na líbání. Co jsi dneska dělal, ty hodně, víš co, dělal jsem to... Hodně. Hodně. Co jsi dneska dělal? Dělal jsem hodně. Chápeš? Zní to hodně mužně. Ne, zníš jako, že jsi úplnej kokot. Ale když prostě se píšeš holkou, ona se zeptá, co jsi dneska dělal, a ona o tobě ví asi určitě hovno, a ty napíšeš, vole, dneska jsem byl ve škole, pak jsem šel s kaprma, asi radký byl, vole, a pak jsem... Ano, to je úplně... normální scénář, ano, co jsem dělal odpoledne. Jsem se rozhodl, že si vykoupím flachu. Ha? Nepíši to, kurva, prostě, rozumíš? Vlastně řekli vtip. Jsem se prostě dostat ven, rozumíš? Musíte si, asi prostě si chytnete, vole, jako, když si řekneš, ty vole, asi budem psát holce, hej. Když to nevíde, nic se nestane, kámo. Pičo, víš, kolik tady je holek, vole, ty pičo. Půjde se z okna, vole, čekáš hodinu a projde ti tady, pičo, 100 holek pod okno. Ach, bože můj. A jsi to? Že co? Čekáš hodinu a projde ti tady, pičo, 100 holek pod okno. A jsi to? Co? Atraktivních tak 5 a... Vyjde to tak, možná, jo, jedna, pokud to neposereš. Nula. Jedna. Tak se máš dál. Jo, když ti třeba něco napíše, tak kdy odpovědět, jo? No. Kdy odpovědět, co, když ti něco napíše? To se kurva napíju, to je jasný. Napíše ti něco. Michael Punk. To je jasný, vole. Třetí zpráva. A ty to rozklikneš a nepíšeš. Co? Stačí? Stačí. Či jako? Budu mám čekat 5 minut, 7, 10, asi nechám ignorovat. Jež píči, kámo, si na mobilu nepíši. Nejsi, nepisuj asi, když nejsi na mobilu. Protože ten mobil tě nezajímá, rozumíš? Zajímá tě tvoje práce. Kámo, to je fakt revolta prostě. Zajímá tě tvoje práce. Hovno, ty nemáš žádnou práci, jediná práce je, vole, pololetka, co máš v prváku, ty debile. Jaká práce? A pokud ne, kurva, tak udělám z váš video. Protože pičo, mobil tě nemá zajímat. Co? Z video. A pokud ne, kurva, tak udělám z váš video. Protože pičo, mobil tě nemá zajímat. Pičo, kámo, ono je tak primitivní tohle video dělat, prostě. Dnešní doba je tak do prdele, že prostě rozumíš, kde se, jo, ty pičo, ti lidi chodili, víš co, muži pojebání, víš. Jaj, teďka řekneš, že chodili v oblecích a teď se oblíká jak... Víš co, úplně... Kurva, fakt muži, jo, prostě to slovo muž, vole. A nikdo jim, chápeš, oni nemuseli ani psát, to je prostě nic, jo, oni prostě přišli za holkou,
holka se smála, víš co, Borezov se mluvil joke, víš co, úplně upřímně, víš co. A dneska... Co? No, když se s ní dostaneš třeba zven... dneska, no, to nedomysl, už to je dneska, no, jasně. Což bude fakt super, jo, jako, jsi frajer. Tak musíš prostě dosáhnout z toho, jak jsem říkal už v minulém videu. Ty máš 5 prostitů, jo, a ona těch tam má... jsem říkal už v minulém videu. Ty máš 5 prostitů... To je 6. ...tů, jo, a ona těch tam má 1000, 10 000. 1000, 10 000. Musíš dosáhnout co nejvíce. Ha? Ahoj. Zkus to i přes ty zprávy, jo. Pustíme si mňuzičku, ole! Představa, že by mě někdo takhle balil, bolí. Hele, moje balení skončí na tom, že napíšu flushed face, takže buďte rádi, tady jste ještě docela dobrý. Protože musíš napsat co nejkratší zprávu, bez emoji, a musí to být prostě citově, chápeš, aby to ona cítila něco, aby musíš prostě přidat pocit, skurvene. Nemůžeš jí napsat čes, dneska nám čas. Ha? To asi citu moc si neprojevil. Ale nemůžeš projevovat si to, dneska mě bolí to, dneska se mi stalo to, musíš se, vybrečíš se. Jí to a mi ho dospráv. Kurva, to nedělá muž. Kurva, to nedělá muž. Viděl jsi někdo svého tatu brečet? No, možná ne, asi možná ti šel promlík. Já nevím, ale jako, ty za to nemůžeš. A jako já se vsadím, že kdyby jeho rodiče viděli tohle video, tak breče ještě teď, si myslím. A musíš pochopit to, že prostě zbalit holku je ta další část. Že je to co? A musíš pochopit to, že prostě zbalit holku je ta další část. Nejlehčí část, aha. Ale však říkal, že on nemá moc dobrý zkušenosti s balením holek, tak já to nechápu. To se na teprve začíná, až s ním budeš. Ale dívej, řekněme, můj tata, jo, třeba z něho 50 holek, víš co? On mi tak řekl, jo, že mám 50 holek a si našel manželku, víš co? Aha. Svojí první, víš co, teďka na druhou. A... Svojí první, teďka má druhou. Když prostě vydělám hodně, jakoby, hodně se o to zajímám, víš co, když mám tady zdroj, víš co? Zrovna, víš co, Hamza se jmenuje, víš co? Tak mi přijde, že ten typek, víš co, který měl 1500 holek, tak prostě to možná ví více než můj tato, ale on i tak říká, že prostě on neví všechno. On se pořád učí. Pičo, Ahmed. Huh? Hamza Ahmed. Takže, ne, jako, řekněme, že, no, jestli ještě příklady, jo, třeba jak by to nemohl... Neláduj se tím kebabem, jinak na tebe skočím skrz obrazovku, co? Fungovat. Holka bydlí 100 kiláků, a bydlí, piče, piči. Řekněme si na Moravě, ona bydlí v Čechách, uvidíte se, jo, a pak se nevíte další 3 týdny. Aha. Vyplatí se to, kamo? Psychologie, vole. Jaká psychologie? A řekneš si, ale ona, kamo, to je ona, fakt, to je ona. Jo, to je ona, jo. A řekne, těch holek takových chodí přímo pod barákem, stovky. Atraktivních je 5, vyjde to u jedné jiné. Když zabere ti to 3 dny najít si někoho, kde blíž. Je to ona, jo, jo. Ty vole, kamo. Uj, tata měl 50 holek. A ten týpek, píčo, tam měl 1500. 1500. Kámo, první holka, nejí ona. Pustíme si mňuzičku, ole. Ministerstvo školství, nebojte, přednášky od scientologů neohrozí naše děti. Taky Pepík spojedné. OMEGALUL. Hrozej truba, no, hrozej truba. Tak, pojď, dropni nějaký moudro. Ani tady se to. No, musíš prosím mít zkušenosti. Jo, to říká hodně zkušený člověk, no. Pokud mě nebudeš poslouchat, to jsem ti řekl a v piči, jako děláš si co chceš, ale prostě já ti říkám pravdu. Říkám ti zdroje, co mám, a řeknu ti, že to funguje a taky, že ten fajný pičo všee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 e
Drahý tě kapo, vole. Myslím, že mi holka řekla, že něco s tím účesem? No. Mám v piči, no. Ale... Sigma, to je Sigma. Byl sračky. No, došli jste do konce, až jsem rád. Chabři, vžak. Zdravím, chabry. Všechny zdravím. No, ale prostě, to je piče. To je jasný, ten se jde do prdele, ale... To co to mele? Já se tady trošku vykecám ve synovaní, ale... Dobrý, vykecej se, já tě poslouchám, chabr. Ty piče, dneska jsem docela tecky, že... Piče. Mám větší cecky než ta tvoje stará, ale... Ve školce. Co? Stará ze školky, ty pičo. Jo, líbí se mi holka, jsou již 4 roky. Asi jde napíšeš, jo. Co? Asi ti bude píše policie, nebo i maminka, nebo to. Takže, kurva. Píše s holkou. A jo, asi kokot. Musíš ještě říct, že... 20, ne, nech si srát na hlavu. Musíš prostě chápit, že ona se s tebou dělá srandu, jo. Řekněme, že ty vole... Ty jsi ušatý, víš co, máš uši. Jo, příklad. A ty řekneš, že ty máš uši jak slon, víš co. Nebo říkáš něco jiné, jo, prostě. Že má nos jak pičo, pičo a nevím něco, chápeš, jak čáp skurvený. Něco jí řekne, že jo, prostě jí takhle již duchneš, pič. Ano, musíš jakoby, ideální cesta, jak zbalit holku, je vypíchnout její insecurity a urazit jí co nejvíc, na to jí zbalíš hned. To je dobrý nápad, to je hodně super nápad. Čo, rozumíš, ty se nenecháš srat na hlavu, vole, co jsi, pičo, co jsi? Ne, seš chlap. Co jsi, kurva? Rozumíš? Rozumíš? Takže... Sigma, kurva, tum tum turum tum tum turudum dum durudum dum. Že snad si rozumíme. Snad si rozumíme. A na začátku nevypadal jako takový kokot. Nebo jakože říkal sračky už od začátku, ale na začátku nemluvil takhle jako kokot. Takže dejte odběr, dejte like, zdravím chabry a... To bylo chabr, no, prostě. Asi jo. Čau. Čau. Ty vole, tohle musím, to se zítra musím podívat něco dalšího. 5 způsobů, jak muž s vysokou hodnotou mluví se ženami, aneb znič její ego. Takže teďka bych chtěl, aby tam byl Andrew Tate, aby tam byl Fong, aby mluvil jako Marcus Revolta, aby tam dal Giga Cheda, nebo něco takového. Něco takového bych si představil. Tak. Arnoš, to je v životě funguje na vyšší úrovni než Franta. Jeho hranící život. Co? Není výjimkou. Mluví k ženám jinak než 90. Ne. Okej, okay, kámo, já tě prosím, kurva, já jsem si dělal prdel. 9% ostatních chlapů a ženy to milují. Sám víš, že muž s vysokou hodnotou dokáže znervoznit ženu bez toho, aniž by vůbec něco řekl. Průměrný chlap se bude v přítomnosti atraktivní holky chovat jako blbec. Nebo se o to vůbec ani nepokusí. Předtím, než začneme, musíš pochopit, že ženy jsou velmi krásné, ale... musíš si uvědomit taky, že ráno chčou jako ostatní. Co? Ráno mají puch z úst jako všichni ostatní a... Co? A můžeš si z toho k ní vygrcat, ale... Co? Co to mele? Protože jsou krásné. Jenom díky sledu je nemusíš dívat na vyšší úroveň. Arnoš. What? Se nikdy nedívá na ženy, jako by to byly bohyně. Bez ohledu na to, jak krásné jsou. Ve skutečnosti by jí mohl naradit v okamžiku. Tento muž ví, že je na světě spousta krásných žen a ani jedna není bezchybná. To přináší do cesty, jak mluví s ženami. To je úplně základ, kterému většina mužů nerozumí. Pojďme se v tomto videu ponořit hlouběji. Uvidíme přes 5 způsobů, jak Arnošt neboli muž s vysokou hodnotou mluví se ženami. Číslo 1.
je její ego. Většina žen má obrovské ego, protože byly ustívané lidmi jako je Franta každý den. A díky tomu si jejich ego nafouklo. Když má žena vysoké ego... Takže jo, to hezky se sekáš. Řekneš, že je hnusná jak prdel a že můžeš takový jako ona prcat denně. A že stojí pěkně za hovno, to jí musíš takhle naznačit, to je jasný. Arnošt, to dokáže vycítit. Ano, bude se... Kámo, to nedal teďka, to nedal jako příklad Sigmy. Zrovna tuhle postavu z Euforie, já tě prosím. Pro boha, ty vole. Živit do jejího ega. Ve skutečnosti by jí mohl otestovat. To neznamená... Prostě Nate, jak se jmenuje? Jacob, nevím, jak se jmenuje příjmením, ale prostě Nate fakt jako ne. S ní bude hádat. Bude to dělat tak, že se k ní bude chovat jako Elody, k nejvíc jo. Obyčejné a nejvíc nahraditelné holky na světě. Představ si místnost plnou průměrných chlapů, kteří se snaží zatraktivnit ženu, ale je tady jeden muž, který vycnívá ze smečky. Tento muž není průměrný a choval se k ní, jako by byla obyčejná. A toto samo o sobě jí dává zpátky do reality. Vidíš, že muž s velkým objemem svalů musel tvrdě dřít, aby dosáhl svého cíle. Nebude považovat Kámo, ženu za rovnocenou. On mě hrozně jako... Hele jo, mě... Takhle, to, že ten člověk je vymrdaný v hlavě, mě nepřekvapuje. Ale co mě na těchto videích hrozně fascinuje je to, že prostě ten Andrew Tate, i přestože vole většina těch věcí, co říká, jsou hrozný hovna, tak prostě má nespochybnitelný úspěchy. Jo, prostě má postavu, má úspěch, víš co, má nějaký prostě věci, o kterých se ví, že opravdu jako dokázal. No tady ten týpek nemá žádnou zkušenost s holkama, doslova řekl, že měl zkušenosti velmi špatný, nemá žádný svaly, nemá nic. Ale mluví o tom, jak kdyby všichni ostatní byli plní nuly, já to nechápu prostě. On to trolí, ne, tenhle to fakt netrolí. Cenou, jenom díky zhledu. Ona mu musí dokázat, že je něco víc než jen Instagram holka s obrovským egem. Pravda je, že ženy tajně milují, když Arnold jim ničí ego. Ženy jsou hypergamní. To znamená, že chtějí muže, který je lepší než one samé. Prostě jí nemůže přitahovat chlap, který je na nižší úrovni než ona. I přesto... že vydělává více peněz nebo je inteligentnější ve chvíli, kdy se bude živit jen... On dostává průměrný četer od Edina Rose. Ne asi. Jejím egem bude ho považovat za nižší úroveň. Arnošt ví, jakou má hodnotu a to z něho dělá odborníka na ničení nafouknutého ega. Pokud chceš videa přesně o tom, jak... Já miluji muže, kteří mě urážejí. Jak zničit nafouknuté ego ženy? Dej mi odběr, aby si to viděl v budoucnu. Číslo 2, rozdíl v komplimentech. Aha. Ženy jsou hodně zvyklé dostávat komplimenty, takže to pro ně už moc často neznamená. Zároveň stále touží po každodenním ověřování. Arnošt ví, jak pochválit ženu. Jak jsem již řekl, jsou tady ženy s obrovským egem, ale jsou také ženy, které jsou pokorné a sladké. Kde Franta uvažuje, by se by jí měl oslovit nebo ne. Arnošt se rozhodne, jestli to má cenu nebo ne. Pokud ano, on se k ní představí a přistoupí k ní, aby jí mohl dát kompliment, ale pak to bude držet v pohybu. Tento muž nemá čas hrát hry a krmit její ego. Kámo, tady jste na tom, prostě to nejlepší, jo. Jak prostě ty kluci absolutně nepochopili to, že prostě ta postava Patrika Batemana je doslova zesměšnění tady z toho typu mužů. Ale oni to berou jako svůj neironický vzor, to mě na tom úplně jako nejvíc baví, ty vole. Prostě doslova celá ta postava, celý ten film je o tom, že to zesměšňuje takovýhle muže. Ale oni to berou prostě jako vzor, to je extrém, ty vole. Ale ten kompliment je všechno, co dostane. Bude se muset vysloužit dalším kompliment. On nebude zasypávat komplimentama jako průměrně Franta, protože není šašek. No. Když Franta komplimentuje, je to ze zoufalství. Spamuje jí DMs, plné emoji a komplimenty. Chová se k ní, jako by byla úžasná a nejlepší na světě. Když Arnošt komplimentuje... Já nevím, kámo. Já nevím tady z toho. Já vím, že já to beru asi zase moc seriózně zbytečně. Ale děkuji. Já prostě z mýho pohledu, pokud ty komplimenty myslíš vážně, tak není špatný na tom komplimentovat někoho, s kým máš jako zájem se třeba bavit, nebo kdo se ti líbí. Já nevím, jako co on tady prostě wafluje vždycky za nějaký jako taktiky. Nevím. Já nevím, já jsem byl asi tady v tom hodně přímočarej vždycky, prostě já nevím, nepotřebuji zkoušet tady ty finty. Ženě, není to ze zoufalství,
A není to ani přehnané. Rozdíl jasný, protože Arnoš ji neobdivuje. A není v režimu, kde ji pořád více a více potvrzuje. Tohle dělá jeho komplimenty cenější tisíckrát více, než ostatní komplimenty od Frantu, které dostává denně. Číslo 3. Jak mluvit a odejít. Většina Co? Frantů se soustředí na to, jak přistupovat k ženě, a ne jak ukončit konverzaci. Vědět, kdy a jak... Ukončení konverzace může být stejně důležité, jak k ženě přistupovat. Proč je podle tebe tolik zoufalých chlapů, co visí u poky a podobně? Já nevím, nebo jako narážíš tím na něco, nebo čekáš, že něco řeknu, nebo jak to teďka myslíš? Nebo na co to je reakce teďka? Já nevím proč. Tak prostě vždycky budeš mít lidi, co jsou ve vztahu a všichni budou... Jo takhle, narážím na tvůj mindset buď svůj. No počkej, ale já neříkám, že máš být svůj, já říkám, jak to beru já neříkám, že máš být za každou, nebo jako máš být svůj, že jo, ale ne svůj, pokud seš takovýhle, vole. Jo, jako je spíš jako nehrát si na něco, víš co, to si myslím, že je jako cíl, no být svůj, jestli seš takovýhle svůj, tak to seš kokot, že jo, ale tak, no, nevím, jako proč jsou, proč je tolik lidí na lezech u poky, no, ne, on si na nic nehraje, jo, jasný, no. A jak s ním mluvit? Musíš pochopit, že ne každý první přístup se musí okamžitě změnit v dlouhý rozhovor. Když se zapojíte do další konverzace, nech jim mluvit o sobě, protože holky rádi mluví o sobě. A když přestane mluvit o sobě, zeptej se jich na pár dalších otázek. Pokud se tě na něco zeptá, nech odpovědět. Kámo, tady na tom hrozně poznáš, to je teďka úplně bokem, ale protože já jsem to nedávno s někým řešil. Na tom hrozně dobře poznáš dobrý kámoše. Jestli v moment, co ty vlastně se o něčem svěřuješ, nebo o něčem mluvíš, tak jestli reagují na to, co ty říkáš, anebo otočej tu konverzaci tak, aby ti řekli něco o sobě. Jo, to je třeba, jako je to teďka úplně bokem věc, a já nechci, abych to zněl jak nějaký buchví, jaký moudro, ale jako všimněte si toho občas, protože podle toho hodně poznáš, jako se kterýma lidma se máš a nemáš bavit. Jo, protože některý lidi mají tendenci vždycky otočit konverzaci tak, aby ti řekli, že oni se měli líp, nebo že oni se měli hůř než ty. Jo, že ty řekneš třeba, měl jsem radost tady, tam ti řeknu, no já jsem to měl nem lepší, víš, anebo jako řeknu, no to je zajímavý, no ale já, blablabla, víš. Těm komplimentům, spíš těm komplimentům ty chápeš, že jeden, dva komplimenty jsou hezký a pak jsou tu lidi, co dávají pořád komplimenty a nechápou, protože to špatně a pak si hrozně koukají na takovýhle videa. No tak ono, víš co, mě se hrozně špatně vžívá do role tady z těch lidí, no. Já jenom odsuzuju to taktizování tady to. Víš, jak kdybys měl prostě nalajnovaný, teď řekneš jeden kompliment a teď budeš čekat 2 hodiny, budeš si s ní psát, jo, musíš vymyslet, vole, jak ukončíš konverzaci, já nevím, takovýhle ty. Mně ne, taky jsem byl takový před 15 lety. Dobrý, tak já, když mi bylo 13, tak jsem taky dělal hovna, ale tady to jsou jako ten kluk, tomuhle klukovi snad 13 není, že jo. Naposledy jsem se bavil s kámošem a ptal se mě, jak žiju. Než jsem to dořekl, ukazoval mi 2 hodinky a říkal, že skoro neměl co jíst. Jo, klasicky. Dobrý, ale já si jdu tady došvíkat, bolí to. Pár minut v krátkém rozhovoru a pak to zabal. Řekni, že bylo hezké se s ní setkat a přitom jak to uděláš, nezapomeň zmínit její jméno. Řekni, že musíš jít a takhle to zabalíš a půjdeš po svém dní. Potom si uvědomí, že mluvila co dobu sama o sobě a ty jsi tajemný. Pamatuj si, že ty jsi ten... Tady se k ní přiblížil a ty bys měl taky tu konverzaci ukončit. Arnoš si cení svůj čas a nestojí celé hodiny s nějakou dívkou. Číslo 4. Nikdy nežer potvrzení. Franta bude pro nás sledovat. Nikdy co? Nežer? Nějakou dívkou. Číslo 4. Nikdy nežer potvrzení. Nežeň. Tvrzení. Franta bude pronásledovat uvěření a ptát se žen, co si o ně myslí. Tihle chlapi se budou ptát na otázky typu, myslíš si, že vypadám dobře? A u toho nevypadá jistě. Arnošt nepotřebuje ženu, aby mu něco říkala, protože on moc dobře ví, jakou cenu a hodnotu má, protože má vysokou hodnotu. Víš, někdy je lepší držet hubu a na nic se neptat, než schánit komplimenty jako muž. Je to totiž ženská věc. Arnošt se taky soustředí ne na to, jak mluvit se... Já mám vyloženě extrémní averzi na 15letý holky a teďka já nechci být jako hejtím všechny holky. Ale fakt mám úplně extrémní averzi na holky, který síkujou takovou tu male validation a ty komplimenty. Já to fakt úplně, ty pičo, hrozný nervy z toho dostávám. To fakt jako to mě hrozně sere. Hrozně mě to vysírá, když někoho takového vidím. Fakt mě to vadí, ty vole. Ženou, víš, ale takový ta pick me attitude, ano. Jo, fakt mě to hrozně, mě to sere, ty vole, takový lidi. Hrozně. Nemluvit, protože... A zrovna na Twitchi je takový holek plno.
Jo, teď neříkám, že myslím někoho tady zrovna, ale jako často se s tím setkám, že vyloženě ty holky jako naschvál bejtěj prostě, jenom pro tu interakci, víš, že jako, aby prostě nabejtili random kluky v chatu a tak, fakt, ty pičo, to nesnáš úplně. Chlapu, dokáže vypnout ženy během toho, jenom když promluví. Ubohé. Číslo 5. Tajemno. Ženy milují tajemno a Arnošt je často tajemný. Aha. Tady je realita. Franta není zajímavý, protože je hodně předvídatelný. Ona už ví, předtím než odpoví, a jako hodinu a jaký čas mu napíše. Je to nudné. Arnošt zná umění tajemna. Kde jsi tam vzala ta krysa v té kapuci do píči? Ratatouille, vole. Hodinu a jaký čas mu napíše. Je to nudné. Arnošt zná umění. Ty debile, vole, on je ovládaný tou krysou. No, dosa vypadá jak ten týpek, co tam vařil. Tajemná. A nepíše jí v tu stejnou dobu a neříkají ty samé věci. Někdy odpoví v jiné formě než SMS, jako třeba, že jí zavolá. Jeden den je příliš zaneprázdněný a druhý den jí vyzvedne a doveze do restaurace. Neřekne jí své problémy, protože to je to, co dělá Franta, a neřekne jí ani podrobnosti o své kariéře. Když se ta žena snaží, aby Arnošt žárlil, Arnošt ani nezareaguje úplně. Namísto toho změní konverzace. Její plán selhal. A najednou se diví, co se děje v jeho mysli. Protože není předvídatelný a ani neví, co řekne. Nebo co udělá dál. Buď nejlepší verze sama sebe. Pokud se chceš v životě zlepšovat, dej mi like, odběr a nejlepší věc, kterou můžeš udělat, je to tady někomu sdílnout. Děkuju. Ach. Hodně lidí jsou takový jako Franta, že si myslí, že se nemusí učit nové věci a to z nich dělá ubožáky. V tomto videu ti řeknu 7 pravidel, aby si dokázal dojít k úspěchu ve svém životě, jo? Pro někoho úspěch, aby byl šťastný. A tyhle těch 7 pravidel užívali lidi. Pro někoho úspěch, že být šťastným, není náhodou cílem v životě být zdravý a šťastný. O co jiného jde, reálně. Vyžij před 2000 lety a pomohlo to po celou dobu historii, jako je třeba Marcus Aurelius, což je císař, a nebo Leonardo da Vinci. Sleduje full screenu, aby ti neuniklo ani jedno slovo, protože proč jinak se na tohle video díváš? Vyhul, nebudu stát do full screenu. Pravidlo číslo 1 je vždy být studentem. Z nějakého záhadného důvodu hodně lidí, přeegovaných lidí. Děkuji Damoš za 8 měsíců, děkuji. Na internetu říká, aby se byl vůdcem a aby se nebyl následovníkem. Takový lidi, kteří říkají, aby se byl... Okay, proč tam dali Jakuba teďka z Kawasaki? Vůdcem a nenásledovníkem nemají mysl studenta. A student by se měl správně učit od lepších a moudřejších a co nejvíce učitelů. Potom se to probíhá. No, doslova to je on, ale to je doslova on, jednak u jedný. V tichosti a hlavě. Pravidlo číslo 2. Zůstaň v tichosti. Mozek má obrovskou paměť. Někteří vědci říkají, že to má milion bitů a že dokážeš jenom vnímat 40 bitů. Musíš usoudit, že dokážeš vnímat opravdu málo na rozdíl od toho, co si pamatuješ. Každopádně žijeme v době... Kámo, on to má prostě nějak doslovně přeložený, já mu vůbec nerozumím, co to mele. Informace a nejde se jim ani vyhnout. Pokud budeš konzumovat až moc informace, jako je v podobě sociálních sítí, jakože třeba budeš sledovat 4 hodiny YouTube, anebo jakože budeš scrollovat na TikToku, tvůj mozek, které musíš vždycky zvládat. Proto je dobré se někdy vypnout mobil a zůstat v tichu aspoň půl hodiny. Pravidlo číslo 3, nic nedělej. Leonardo da Vinci, ten slavný a moudrý člověk, který měl prý 200 IQ, nedělal celé hodiny nic. To je ten klíč k úspěchu, poznání samotného sebe. Neboť se musíš naučit sám, jak přemýšlet, jak jsem říkal, v tichosti a přírodě. Kámo, já třeba nejlepší nápady dostanu vždycky, když jsem bez prše. Legit, nejlepší nápady, co jsem kdy měl na stream, nebo všechno, co jsem si vymyslel, vole, na co chci jako zamerž dělat, nebo já nevím cokoliv, všechno vždycky ve sprše, vždycky. Vždycky, já bych se potřeboval sprchovat celý den, ty vole, prostě. To je, co dobře myslíš, vem sešit a zapiš tam ty své myšlenky, které tě napadly. Můžeš je potom v budoucnu i použít. Pravidlo číslo 4 je buď raní ptáče. Raní ptáče dá doskače. Tuhle myšlenku používal filozof Marcus Aurelius. Jen hloupý Franta chodí spát pozdě, protože všichni moc dobře víme, že mozek pracuje nejlépe, když je ráno, nejlépe, když se zbudí. Proto ti doporučuji se zbudit v 5 hodin a plnit svůj cíl, protože... To jo, ty zmrdá, bez tak stáváš, vole, v 7.40 jen tak, než jdeš do školy. To jo, vole. Ani ptáče dá doskáče. Pravidlo číslo 5, soustředit se na to, co je pod tvou kontrolou. Protože někteří lidi nadávají okay, na tady politiky... tohle z toho je valid, tady z toho je valid věc, ano. Jo, hodně lidí se zbytečně stresuje nad
věcma, který nějak není schopný ovlivnit. To je zrovna věc, se kterou souhlasím. To je takový, musíš se jako naučit srovnat s věcma, se kterýma prostě nemůžeš nic dělat. Což mě to hodně pomohlo tady to. Moc, aby změnili toho politika, protože mají rovně jeden hlas. Poslouchej, je ztrata času, aby se diskutoval o věci, na kterou nemáš absolutní kontrolu. Číslo 6, soustřed se jen nad užitečným věcmi. Jo, já jsem viděl, co psala Koprovka, viděl jsem. Franta se soustředí na věci, které nejsou důležité. Nebo si stěžují na věci, které lidi můžou, ale nic s tím nedělají. Jo, to je často se zaměstnáním, bych řekl, no. To je často se zaměstnáním. Bavil jsem se s jednou holkou 2020 třeba. Si pamatuju, jak si mi právě stěžovala jakože na Discordu, co dělá za práci a jakože to dělat nechce a já nevím co všechno. A já jsem prostě během 5 minut měl jako docela, řekl bych, simple jako věci, které jsem si říkal, tak tyhle můžeš dělat třeba tohle, nebo tohle, víš co, to tě zajímá, můžeš dělat tohle. A ona mi řekla, mě to nevadí takhle, já jsem spokojená. A říkám, dobře, no, tak já nevím potom, že jo. A to bych řekl, že takhle to má jako hodně lidí, víš, že co si poradil, já to nechci víc rozebírat, že já se bojím, že ona tady třeba bude. Už jsem ji teda dlouho neviděl na streamu, ale chodila jsem dřív. A nerad bych takhle někoho jako call-outnul, víš. Někdy se chceme jenom vypovídat. Ty vole, je rozdíl mezi vypovídáním a jako kontinuálním stěžováním si na něco, co můžeš jednoduše změnit, ale nechceš, protože jsi moc pohodlný, víš co. To není úplně ta samá věc. Hodně lidí se bojí vystoupit z komfortní zóny. Ne, to já chápu. Jo, to neříkám, ale takový ty věci, víš co, že si stěžíš právě na věci, které jsou podle mě jako hodně simple, jo? Že ani tam nemusíš mít nějakou extrémní vůli na to pro to něco dělat, tak prostě je to takový otravný, no, tady v tom. Ale správně, it is what it is. Čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj!